Ahoj všichni, vítáme vás u dnešního videa. A toto bude video vlog z přestávačky. My tady jsme na procházce. Trošku jsme nedomysleli počasí. Zase se taky crop topy, nebo Vaneska má ještě horší a Vicky nám šla pro bundy, protože... Zafotili jsme nějaký pěkný fotečky, tak vám tam dáme sestřih. Přesně tak. Takže... se vám pak zase ozveme. Určitě se vám pak ozveme, dneska budeme vyrábět i pizzu domácí, takže bude... Máme spoustu věcí na plánu, takže se máte na co těšit. Přesně tak. Půjdeme udělat ty brčka, abychom zítra ráno měli hodně kudrnatý vlasy. Takže vám to taky natočíme a ukážeme vám zítra výsledek. Jo, máme takové gumičky, máme jich opravdu hodně, tady máme brčka. Takže teďka právě máme na sobě udělaný ty kudrlinky, takže super. A teď tady máme, budeme se koukat na nějaký film a máme tady nějaký pití. Limonádový pití, Oreo Lady Gaga a chipsy, takže tak. A zítra vám ukážeme výsledek. Přesně tak. Dobré ráno, teď jsme se probudili. Nebudeme se asi ukazovat, protože to není úplně dobrý nápad. Je 7:30 a my půjdeme za chvilku na snídani. Čau. Máme tady snídani. Veď, Vanesko? Ano. Takže tak. Takže teďka si jdeme ty vlasy sundat a uvidíte pak výsledek. A výsledek je u konce, takže také to dopadlo. Musela jsem se dát i do konce sponky, protože nám to tak lítalo před obličej, že to ani nešlo. Takhle máme v culíku, nejde nám to dát ani pořádně do culíku. A když jsem měla mít takovýhle vlasy, tak to bych asi nezvládla, i psychicky, tak ani fyzicky. Hodně se to cuchá, hodně to bolí. Obdivuju lidi, co mají takovýhle vlasy. Ne asi, kámo. Já mám vlastně moje podsaď a mi to prostě hodilo na mekáru. Nejde, já to mám strašně... OK, já to ani nechytím. Ty vole, kámo, to nedám ani do ty gumičky. To nechytím do ruky ani, OK. Ty vole, kámo, jsi to tam zacuchalo asi. Ne, nedělej to, kámo. Kámo, mi to tam zůstalo. Mně tam zůstala ta gumička. Kámo, tam zůstala ta gumička. Zdravím. Pojď Kámo, sem. mi tam zůstala ta gumička. Kámo, já ji mám prostě úplně rozmotanou celou a prostě mi tam zůstala jenom. Jo, no jo, úplně. Ahoj, zdravím všechny tady problémy. Kdo má takhle kudrnatý vlasy, tak ho velice cením, protože nechápu, jak to zvládáte. Teď jsi Vajana z Motunuj. Já jsem Vajana z Motunuj. Ti říkám. A tohle ještě jenom jako, že dvojka, že to není tak těžké. Hrozně hezký ty efekty.
stínu, ale to nevadí. Právě jsme vybírali nějaký oblečení a teďka jdem koukat na Netflix a určitě nějaký horor. No. Jo, jdem koukat na horor. Čau. Tak, teďka jdeme večeřet, máme tady špagety a budeme se koukat na Artura. Takže my jdeme... Takže my jsme teďka namalované, už viděli jste, my vám sem dáme, nebo už ho viděli, já nevím. Naše stíny, neumíme dobře dělat stíny, takže berte to jako s nadváhou. Finish! Jsme zpátky doma! A my se jdeme teďka umýt vlasy a snažit se zpátky narovnat. Přesně tak. Takže se můžete rozloučit s našimi vláskama. Jo, teda snad. Takže my tady máme teďka pomelu a jdeme koukat na Československo má talent. Teď jsme se probudili. Za chvilku jdem na snídani a teď se jdem pustit nějaký film, že je Venesko. A spustí film, takže tak. Takže teďka jsme venku, vzali jsme si vesty, protože je to opravdu teplo. Je tady krásně, ano. A teda, že jsme chtěli říct, my jsme to zapomněli včera natočit, ale zvládli jsme dát vlasy kudrnatý dolů a trvalo nám to asi hoďku. Ráda, že to vyšlo. Ano. A teda k tomu ty brčka, no už se to asi nikdy v životě dělat nebudu. No, asi taky ne. Protože... Kdyby, jakože asi někdy, kdyby byla nějaká příležitost a bylo by k tomu nějaký důvod, tak jo, ale jinak jako dobrovolně asi už ne. To jo. Takže my jsme venku, to jsme říkali. Máme tady krásný výhled, už jsme vám to točili. A máme tady ještě takový rybníček, tam se budeme podívat. A je fakt nádherně. Malinko fouká, ale není zima, neboj, prostě příjemně. Jsem strašně ráda, že jsme takhle venku. Je já. No a až se vrátíme domů, tak půjdeme hrát Xbox, takže to vám určitě ukážeme. Určitě. A ještě jsem chtěla tomu vlogu říct, že jestli se to dokoukali až sem, tak vám moc děkujeme. Tady ten vlog má být hodně jako památka z našich přespávaček nebo z přespávačky. Budeme točit takhle častěji vlog, protože si myslím, že takovýhle vzpomínky jen tak zahodit prostě to nejde. A až budeme větší, tak prostě se na to podíváme, takže zdravím budoucí a budoucí sebe a Adelku. Ahoj. A teda tak děkujeme, že se dokoukali až do konce a koukejte dál. Si mám paučino před ksy. Tak tam jsme zastínaní. Tak pojedeme zjistit. Bude teda pevný. Není to úplně pevný, no. Není to úplně na bruslení. Tady už je to pevnější. Ale není to úplně, nespadni tam. Oh. Ale je to pevný, kámo. Je to pevný. A děda mi vbla do vody. Ona chtěla vyzkoušet, jaký je ten led.
Tady máme krásnou ponož. Co to bylo za nápad, by uschla ta bota? Pěkná. Uschne mi? Ne, to ti nestihne uschnout. Celá mi tam se ponořila, celá? Celá, já vím kámo. Ups. A to jsem tě ještě zachránil, to jsem mohla dopadnout mnohem hůř. Dámy a pánové, to je fakt špatný. Pány, ne, to je ne. Kam jdeš? Jdeme se zahrát Harryho Pottera na Xboxu. Počkat. To je tvůj? Ne, to je tvůj. Asi. Takže jdeme na to. Tak uchtíme tady večeři. Uchtíme tady toasty. A koukejte, tady se ještě dělají. Takže tak a jo, hrajeme Xbox, jako by už jsme hráli Harry Pottera. A teď budeme hrát ještě něco jiného. Takže tak? Rockin' like this, what? Y'all wanna talk, what? Why don't you put it on the blog, what? Rockin' like this, my